Dámy a pánové, po dlouhém čekání konečně vyšlo Diablo 2 Resurrected, což je remaster starý klasiky, hře, která dala prakticky vzniknout tady tomu žánru celých tady těch, jakoby, tady těch her, kdy koukáte na to ze zhora, ovládáte postavu a mlátíte do stovek a tisíců nepřátel a sbíráte různý předměty, které si vylepšujete a tak dále. Všichni ten koncept znáte, Diablo 2 bylo jako jedna z prvních her a ten remaster teďkon slibuje, že zachovává originální gameplay a dává tomu novej kabátek vizuálně. A já na to mám stovky hodin vzpomínek. Tu hru jsem žral tenkrát a ještě docela nedávno jsem ji hrál znova. Myslím si, že je pořád dobrá. A rozhodl jsem se, že tenhle ten svůj zážitek budu sdílet s někým, kdo, když Diablo vyšlo, tak ještě ani nebyl na světě. Ne, nevím, myslím, že Hajset už tenkrát se narodil. Ale budu to hrát prostě se Zoomerem. Můžete to brát, jakože Boomer a Zoomer hrajou spolu Diablo, i když já nejsem úplně Boomer. A Hajset taky úplně není Zoomer. Ale jdeme na to, no. Ahoj, Hajzete. Ahoj. Ale počkej, byl jsi na světě, když vyšlo Diablo? Vyšlo já nevím, kdy vyšlo Diablo. 2000 vyšlo, dvojka. 2000? No. Já jsem 2001. Lol. Tahle hra je starší než Hajzeta, no, okej. Okay. Tady to je jenom postava, kterou jsem zkoušel, jo. Já jsem jenom zkoušel, jestli to funguje, ale nebudu hrát Sorceressku, protože já ji hraju vždycky. A řekl jsem si, že chci hrát něco, co jsem nikdy moc nehrál. Takže já přemýšlím, že budu hrát buď Necromancera nebo Amazonku. No a co chceš hrát vlastně? Já nevím. No vím, co nechci hrát. Nechci hrát Paladina, nechci hrát Assassina. Já chci hrát asi buď to Amazonku, nebo to Necromancer. Já nechci hrát tu Amazonku, protože se mi nelíbí. Já chci hrát svoji plastikovou, ty vole původní Amazonku, ale... Ta Amazonka byla hezčí, tady jste pěkně odporná. No, a to ji ještě upravovali, původně byla ještě hnusnější, ale lidi na to nedávali. Taková divná to je, no. No. To je přemýšlím, že možná to druide, když ten druid se mi nelíbí moc ten design, teda na druhá. Ten druid je taky takový hodně, ten se mi zase nejmíl líbí si chlapů. Divně velký je. No, on je jakoby barbar, no, ten druid, teďkon. No, já jsem dřív hrál taky nekra, ale jestli si hrál nekra, tak hraj nekra. Já si vezmu druida. No, jestli budeš mít ty druida, tak já asi nechci nekra, vole, tam budou všude běhat ty sumony, to bude hrozný. Jestli jsi druida, tak já bych si vzal asi tu Amazonku. Tak já vezmu Barbara. Já vezmu Barbara. Máš Barbara? Já vezmu Barbara. Tak já vezmu nekra. Tak jo, tak já budu nekro. Mně se to vyhodí. Tematicky. Ok, no počkej, jak já založím hru. Drop dice, tak to je teda lot. Docela dankózní, nebudu lhát, jako. 2766 je rok narození, ale hrajem Nightmare. Teda Nightmare, normál. Počkej, já můžu dát Hell Nightmare, ne, nemůžu dobít správně. Hell with friends, friendless joining. Hele, založil jsem hru, která se jmenuje Drop dice, lot, heslo je Hajzet. Ty ten loading, já si pamatuju, jak jsem vždycky koukal tady na text, to otvírá, jo, ty vole, už se nemůžu dočkat. Ty jsi úplně držel to čurání, protože už se ani nemohl běhnout. Tak ten pohyb je ale zvláštní úplně. Hele, mně to taky nejdřív přišlo trošku zvláštní, ale ono je to, když si přepneš Gčkem na ten původní, tak on byl zvláštní tenkrát, tak ono to. Já nevím, jestli tam je... Akorát. Já nevím, jestli on je tam přidaný nějaký lak tím, že je tam... Ta nová grafika. Žež to je ale drsný, jak se to dá takhle jednoduše přepnout, to je úplně... No hlavně jak najednou vidíš ty pixely, no. Jo, to je jako ono. To je jako mega rozdíl. Erkem se přepíná běhání, že jo, chození. A já nebudu asi nějak tady řešit příběh, protože to asi všichni známe. Takhle je to hodně hezký, jenom jsem čekal, že půjde zoomovat, ty vole. Ale tak je to Diablo. To si celou dobu snažím a sere mě, že mi to nejde, ty vole. Zoom je F? Aha! Můžeš F-kem se pojat zblízka. No zblízka už tak hezký není, ale. No když si dáš G-čko a F-ko. Mně trošku přijdou třeba ty stíny, jakože vidím... Já nějak nemůžu pochopit, jako jak je možný, že ta hra je vlastně... Je to vole 2D nebo je to 3D, vole, jako já jsem měl za to, že to jsou sprajty, ale jako je to... Je to prostě tak nějak chytře zkombinovaný 2D se 3D dohromady. 2,5D prostě, no. No. Ale ty modely těch postav musí být teda asi ve 3Dčku, protože já tam vidím jako i glitchovat ty stíny, že to vypadá trošku blbě. Zblízka teda hlavně to vidět. A ještě když držíš levej alt, tak se ti zvýrazňují předměty. A když držíš shift, tak mlátíš na místě. Ty ten první quest si musíš najít, ne? To nedostáváš. Já si docela dobře pamatuju ten první akt, pak už nevím. Jo a samo se sbírá zlato, to mi přijde dobrý. Že stačí na něj dojít a ono se samo sebere.
Já ještě nevím, jaký chci jet build, že jo, takže nechci nikam dávat skill pointy. Já jsem to prostě jednul do prvního spelu a čau. Jsou lidi, vole, co si připravovali na remaster buildy 15 let, že jo, rozumíš? Ty vole, Tatare, to je právě ono, já když jsem to hrál jako malý harant, tak mě nevíc bavilo, že ty kostlivci všechno zabijí za mě. A teď vlastně to nechci, teď si všechno zabíjet manuálně, protože to je ta zábava, že jo. A tenkrát mi přišlo geniální právě to, že nemusím nic dělat, to oni zabijí jako sami. No jo, to bylo, když jsem si zahrál poprvý Diablo 3 a nevěděl jsem, že Witch Doctor je totální sračka. A vůbec mě ta hra nebavila, protože to všechno zabíjelo sami. Ale tak ono to je tak na to lehčí obtížnost, no, když ty pak hraješ na ten Nightmare a Hell, tak... Tyhle, tady to mě ale sralo hrozně ve trojice, že tam ty obtížnosti byly takový, že buď to bylo moc jednoduchý, anebo moc těžký. Nikdy to nebylo tak akorát, tyjo. No, to jo. Tyjo, já nevím, kde je tady skin vůbec. Jsi někam spíš jako doprava. Nad tím městem. To je taky taková ta jedna hra, jedna z těch her, kde jako, když chceš speedrunovat, tak jsi 100% závislý na tom, jak se ti vygenerují mapy. No to je vždycky vlastně random, že je to random vždycky, no, takže jako kolikrát se ti... Ale to bylo i v jedničce v Diablu, že se ti kolikrát objevily schody do dalšího levelu hned na začátku. Vlastně se jenom musel hledat. Jo, to je, myslím, že v tomhle udělali změnu, že ty zlatý a setový věci padají mnohem častěji, styl, že jako chtěli, aby lidi měli víc čeho vybírat. Takže já jsem doslova tady z random, vole, bobříka, vole, dostal zlatý boty, no, tak jo. Jako rozlepím se. Jsem právě už prošel. Ty jo, tady, jsem... teda... jo, tady mám to. Jo? Den of Evil. Jo. Let's go. I sense death within this place. Krásná čepice, nebo nejezdí čepice v celý hře, viď tohle. Tak bohaj se ten trošku, ty vole, jsi barbar, ochraň mě. Jsem slabý muž. Oh. Jsem slabý muž, co se obléká jako žena. To už je dneska v pořádku, hele. A je pravda. A víš, tenkrát to bylo ještě edgy, no, tak si byl nekromant. Jo, jo. Vole, ale jakoby to zlato by se mohlo sbírat klidně z trošku další vzdálenosti, ne? No, to... Jakože když musím... Ale zase všechno, jako jo. Ano, tak když musím manévrovat, abych se na to zlato trefil, tak už je stejný, jako když na ně klikám. Bo. Ok, co to je? Zlatý? To je champion, ne? Říkal jsi. Co? O, ty pičky jebe! Co se stalo? Dává to, dávám velký damage, jo. Au. Já jsem dostal skoro one-shot, že jo? Easy. Easy. Pojde. Ještě zbývají dvě monstra a máme tady vyčištěný. Čtvrtý level. Těch velkých opičáků jsem se tehdy jako malý kluče docela bál. Já jsem se bál těch, jak jsou v té džungli ty. Jo, už jsme to vyčistili. Is that enough to earn the rogue's trust? Se aspoň prohlídnu tu mapu v noci. Ty vole, v noci je to docela dobrý, ty vole. To je skýt celý, no. Jo. Ale přece jenom je vidět, jak jako v tom originále si vlastně vůbec neviděl. Prostě si byl v úplný tmě. Jo. Tady jako je to takový světlejší všechno, no. A není to takový rozdíl naštěstí. Není to k horšímu, podle mě. Já jsem dostal item od levelu 14, kurva, tak... Počkej, reset stat, skill points. Hele, počkej, ono to resetování těch skill pointů je teda zadarmo. Možná jenom poprvý zadarmo. A tak já si teda nastrkám ty body někam. Čili to co je, že tady stojí stavka na začátku 17 a půl tisíce, kde já to mám jako vzít? Já už mám 27. Stonks. Co? Já mám 170, kde jsi to vzal? Jsi prostě chudej hajzet, no. Ty jsi ani nic nekoupil. Jsem myslel, že Checkout platí víc teda. Low. No jo, tak to si mysleli všichni asi, no. V každém aktu to jde jednou, jo, exiku. OK. Jo, takhle. OK, tak to je docela dobrý. Tak to je v pohodě. Jsi nekecal. Tak já to dám do... Hele, já pojedu, já nebudu hrát žádný meta build. Já prostě si tady přidám jednou kostlivce, naučím se zuby, naučím se amplify damage. Na bone armor se vyseru.
Takže budu kostlivcovat a kostlivce, amplify, budu prostě kástit všechno, ať to je pestrý. A teďka teda jdeme tam, kde byla ta maska, která nás tam nechala. Počkej, máme mluvit nejdřív s tou Kašou, ne? Ty už jsi mluvil? Jo, ty máš jít zabít tu Blood Raven. Věděl jsi, že ta Blood Raven je ve skutečnosti postava z Diablo 1, za kterou hraješ? Nevěděl. Protože nevím vůbec nic o Diablo 1, takže... Bě, jaký mohli zremasterovat, ty vole. Či quest completed? Jo, jasný, první, jo. Jo. Jsem ready na cokoliv, co na mě nyní přijde. Beware. Take care. Jasný. Víš, to mi přijde, že když jsem ty hry hrál jako malej, tak mi vždycky přišlo, jak hrozně pomalu utíkají a teďko najednou jako... Že mi přijde, jak kdybych prostě jako malej v té první lokaci vydržel úplně hrozně dlouho a teď jsme hotový za 10 minut, ne? Jo. I need mana. Jo, tyhle ty vzdechající ženský, ty vole. Jo, tam mám rád. Tak jo. No, ten nekro je jako zajímavý hybrid, no. Píši bož, ty vole, jak to vyfoukne. Joink. Ale neboj se, co nebudu potřebovat, já ti dám, já jsem si nakoupil scrolly, tak... Jo, jasně. Jsem řekl, že mám prachy, tak hned, vole, hajzet, joink. No, máš prachu jak sraček, jako jo, proti mě, já nemám nic. Mám, no. Tady je to pohřebiště? Jo. Oh. Too many empty graves. Tam chci. Joink. Moje nyní. Jo, tady jsou nějaký optional dungeon, myslím. Ty vole, ty už jí fajtíš, že? Počkej, krásný diamant. Jebe? Safír, už jdu. Au, kurva! Už jdu. Tady se postava z jedničky. Jo. Proč jí zabijíme? Protože se přidala k Diablovi, vole, ne asi. Proč, vole, protože mi rozmazala make-up. Já jsem se hrál na mobilu Shadow Flare. Jsem hrál Shadow Flare. To je takový klon Diablo. Shadow Flare. Jau, já si umřu na poison možná. O, kurva, nebyl těsně. Jasnička, já musím si jako slice. Co to je? Dá poison, no. I need mana. Já piju špatný poušny. Všichni se dělá. Ale to snad zabijeme, ne? Vypadá dobře, ale jakože ta postava tý Blood Raven třeba zlagolo. Někde dělám damage. Já jsem někde zapnul, že by to třeba ukázalo. Já jsem trošku umřel. Hele, 2000 gold, let's go. Udělej tam portal, dělej. Čoldo. Dobře, když tady udělám portal do tamu, ty se na ně můžeš portovat. Jo, a dělej. Ještě zabij. Mě došly poušny, no. Už ho udělal? Jo. Jo? Už jdu. I have made a mistake. Ty jsi mě, nevyloučil jsi mě. Ty jsi mě vzal ty goldy. Ne. Ty vole, no vzal no. You son of a bitch.
Jak je možný, že jí nedělám doslova nic? Tak něco jí asi děláš, ne? No, ne, vole. Já jsem z toho portálu, vlastně udělej ještě jeden. Ne, dobrý, nemusíš. On zmizí vlastně jenom, když ho použiješ ty. I need mana. Čum, já prostě nic nedělám. Lol, slabý barbar. Já ji zabiju, no, co mám s tím dělat. Tak, tu hlavu, jasně, ty vole, konečně mám něco pro sebe. Ho, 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 plus jedna tu thief, let's go. Let's go. Jeme, to je dobrý, jak v té hře konečně. Konečně v té hře vědět, že nosím tu hlavu v tom, ty vole, v tom hrnci. Máš nějaký dobrý armor? Okej, průměrnej, no. Nic extra. Možná to nějak? Chceš flexit na mě, co? Ne, chci, já jsem ti dát něco. To hoď na zem. Co hodí, tady z toho, jestli k něčemu? To je lepší než to, co mám, jo? No, tak to mám. A to je asi všechno, co ti teď nabídnu. Jo, moc mi to sluší. Obnožuje to moji krásnou chlupatou hruď. Zdejbě, jak mám tu hlavu v té láhvi. Třeba jako v tom originále úplně nebylo nikdy poznat, že tam je hlava. Chceš i ty dungy, co tady jsou? Můžem. Jo, tak jo. Let's go. Nejsme slabí. Not enough mana. Konci je zlatá truhla, to vím právě, ale nevím, jestli tady v tom nebo v tom druhém. No, ta animace toho kopu je docela kvá. Škulídl. Okay. Máš prstínky nějaký? Mám jeden. Ne, nemám žádný, mám jenom amulet. Mám tři, jdeš jeden? Jo. Se vrát. Cokoliv na manu. Attack radius je jako attack range? Jo. A attack rating je attack speed? Jo. Nebo attack rating je možná přesnost, teď se mi se nestej. Chceš plus one to energy, asi jo, že to je lepší. To chci, no, ta energy je problém. Já si tam vlastně dělám ty staty. Přijď. Já jsem všechno roztrkám do týmony. No, házím to na zem. Díky, můj pane, díky. To je dobrý ring. To je dobrý ring. Hovno. Scroll of identify, let's go. Jo, strkáš se automatické rupníče, to je dobrý. Kurva, už mám místo. Jo, tady je zlatý. Ty vole, já si budu muset do města. Kurva, fulminating potion. Ale to je ten vybuchovací, myslím. Oh, nice. Kurva, dá se někde v tom interfejsu třeba za půjčky, co? Jako takhle, ono na dnešní poměry ta hra není nějak jako asi už ničím moc zajímavá, jo? Ale tenkrát prostě nic moc podobného nebylo. Soluju ty vole. Tak. Nice. Nevím, jako dneska, kdybych tu hru nehrál kdysi, tak to dneska asi nemám důvod hrát, ty vole. Co jmenuje ta hra to? Path of Exile? No, tak to je jako ve všech ohledech asi jako lepší hra, z nějakého objektivního pohledu, no. Co si budem? Kurva. Ha, lol, moje holka se jmenuje Alexa. Já jsem dostal Alexu v Diablu, lol. Hey Alexa, invite Heise to my game. Vidíš, klik, boom. OK, a teď jako co? Teďka on podle mě se můžem portnout na tu sračku, kde jsme byli předčky. Já ještě nejdřív vyhážu věci do truhly a hned jsem tam, hned jsem na cesi. Ulož si goldy do bedny, ne, to je v pohodě, já když umřu, tak mě zase ukradne Heise stejně, takže to je jedno. Já se dělám nepočkám.
šamany zabije první. Kurva, tak to co? Víš, to je prdel, že já už třeba vůbec nevím, jakou verzi toho Diabla jsem vlastně hrál, tím, jak jsme to hráli prostě z nějakých krekovaných CDček, prostě se servujeme, píčeme, ty vole. No. Že jsme podle mě nikdy třeba neměli ty peče, ne? Hele, chceš armor, který má 22 defense? Chci jenom všechno, co mi dá víc money. Zatím furt extrémně málo money. Jdem do té cavey? Asi jo, počkej, já jsem si udělal golema zrovna. Tady všechno tý money. Tyhle ten golem je super, ten si pamatuju, že byl takovej malej pindour, vole, že vůbec nebyl jako, nepůsobil impozantně. Ty vole, au. Teďka on vypadá jak obrovský chodící hovno, ale aspoň je velký. Just like my penis. Tak jo. Jdu dolů. Už jdu. Entering the cave. To je masakr. Ale normálně si užívám prostě jenom to, že si prohlížím ty nepřátele, že tam jako actually vidíš, že má, já nevím, ty, že tady to jsou démoni, ze kterých rostou rohy, víš to, v tom původním, když se z toho není nic poznat. No to. Vypadaly prostě jak nějaký bledý ženy v roztrhaných silonkách, ne, a najednou na nich prostě vidíš ten detail. To. Fuck nice. Ale jenom, víš, co si uvědomuju, že mě vlastně tady to neustálý vracení se a prodávání předmětů sere. Že tenkrát mě to bavilo. A já na to vždycky nadávám v hrách dneska, že prostě furt musím běhat a prodávat a že nemám místo v inventáři, že to je takový jako natahování kontentu. Ale vlastně mě by to nebavilo asi ani tenkrát už, ty. Mám proti démonům extrémně silnou obouručku, to dává 43 damage. Máš konečně chlapácký meč, jo? Jsem vždycky hrál oboručky s Barbarem. Oboručky a nebo dvě zbraně, bez které největší srandy. Ale na Barbaru je super, jak můžeš začít skákat a dělat tady ty srandy. No, to. No právě. To v tom druhém aktu, ne, když můžeš skákat jakoby tam z těch kopců a tak. Jo. Z těch útesů, prostě tam jumpuješ jak svarta. Dneska jsem jel okolo Hořic právě. A to je nějaký svarta spot, jo? To je ono. No tam, to je tam, kde skákal Peky. A byl jsi tam někdy jako Irl na tom místě, na té garáži? No nebyl, ale mám v plánu tam jít právě. Ty vole, tam bych tam. Protože ono to je vedle Hradce, to je 10 minut, že jo? To je putovní místo, ty vole, pověstný. To je jako... To je zaskok do prdele. To je hovnu, ty vole. Chceš to vylevlit, no? Hop. V tom starém v tom starém vzhledu to je Jump King, vole. Tam má méně pixelů jak Jump King, vole, v tom starém vzhledu. Mně přijde, jak kdyby, víš to, ona se ta hra asi hejbe na, jak máš ty imaginární prostě pomyslný kostičky, nebo něco takového, nebo hexagony, tak prostě se to pohybuje na hrozně velkých kostičkách a je to takový, že prostě každý krok té postavy je hrozně velký, mi přijde. Že jako nemám takový dobrý pocit z toho pohybu v té hře, ale to je prostě tím, že v té staré to bylo úplně stejný, jenom tam ti to nepřišlo. No jasný, jo. No mě to připadá v pohodě, no. Jo, je to o zvyku, jako. Na začátku mi to trošku vadilo, a teď už jsem zvyklý. Už jdu. Protože jsi modrej, lo. Zražený, kurva. Jsem cool, čupko, jsem cool. Jsem chlazenej. Kurva, jak dlouho ještě mám ten freeze? O, to vydrží docela, no. Hodně no. Hodně hrusná. Já vím no, ona ta hra pořád běží na tom stejném starém jádru, takže. Tak je pochopitelný, že říkám, hraje se to prostě stejně jako starý Diablo, ale přiznám, že kdyby to trošku změnili, tak by mi to nevadilo. Mechaniky by právě měly být úplně nedotčený. Jediný, co je tam snad jako jinak, tak jsou nějaký quality of life věci, jakože můžeš přesouvat mezi postavama věci truhlou a takhle, že máš sdílenou bednu. V původní hře nebylo. Takový věci, který prostě, aby ten gameplay bavil. No, přesně tak. Věci, které jsou dneska už normální.
Jo, no jak hrajem to Diablo, tak na mě úplně padla taková ta únava, kterou máš, když hraješ prostě jako 15-letý celou noc Diablo. To ještě ani nehrajem tak dlouho. Zmáčkni G a hraj takhle. Ty vole, to jakmile si zvykneš na ten nový vzhled, tak you can't go back, ty vole. To se jako nedá. Ale ani ne tak kvůli tomu, jak to vypadá, ale jak jsou hrozně ty animace trhaný, prostě, jak jsme zvyklí na minimálně 60 fps. My, opravdoví hráči, co máme PC. Tak prostě ty vole. Nejlepší, jak tady v té hře vždycky tě baví to, ne? Úplně prohlížet si ten obchod a hledat tam tu stávku, která je úplně perfektní. Pak si ji konečně koupíš za ty těžce na škudlený prachy. A... ten moment už je k hovnu, no. A pak vylezeš ven a hned ti drop nelepší, no. Počkej, jo, hnedka, já jsem YouTube, co si potřebuji. Jasný, to víš, jo, zase ty telefony, no, z badu. Swipeuje teďko někam. Teď to je poprvý telefon. Okej. Okay. Předtím ne. Okej. Okay. Tady mám teeth, vole, já si chci nechat ten Ray Skeleton, vole, mi tady chybí na všech těch hůlkách. A srát, no, ještě to vydržím s tímhle. Pamatuju, že kupá takový kůl lidí ve městě, někde měl cenu. Ty vole, to já nevím, to je právě, že oni většinou vždycky mají nějaký dobrý předmět. Většina je trash, ale občas tam u nich je nějaký fakt jako poklad, který tě jen tak nedropne. Spíš je o to, že nikdy nemají zlatý předměty anebo setový předměty, že to všechno jenom jako vlastně modrý. Takže nejsou úplně nejlepší, ale občas tam prostě... Ono hodně u těch zbraní jde o tu kombinaci těch atributů, že tam máš nějaký prostě... Mě tady ta hulka dává ten plus jedna Ray Skeleton a já prostě... I když ta hulka je lepší, ale nemá ten Ray Skeleton, tak se mi nechce vyměnit. Jo, tak ono tady to, že jo, ty dropy, to v tom Diablu má hrozný kouzlo. A hlavně to bylo taky tenkrát, kdy si to lidi neuměli tak snadno načítat. No, vlastně načítovat se to dalo, ale... Ale kdy v tom onlineu prostě fakt bylo ještě takový to kouzlo toho vyměňování těch předmětů mezi sebou, mezi těma hráči, protože nebyl právě žádný online obchod. A když ti padlo něco dobrýho, a tak i když ty jsi to nepoužil, tak jsi to občas třeba schoval s tím, že to s někým vyměníš za něco na tu tvoji postavu, že to bylo trošku jako... Že ty věci měly fakt jako sběratelskou hodnotu, když byly ty sety třeba. A myslím, že doteď... Ring, který... No, pojď. No, mám ring, který dává 3 many, jestli chceš. A já myslím, že to je furt méně než jedno energy, ne? Jedno energy dává 5 many, myslím. Já nevím. A to asi nestrýš. Jak třeba hulku nějakou dobrou pro nekromanta, ale... Jo, energie zvyšuje manu, no, tak... Nedělal to přímo Blizzard, ten remaster, dělala to nějaká venkovní síla, no. Ale na rozdíl od Warcraftu 3 je to fakt udělaný dobře. A hlavně udělali všechno, co slíbili, nebo respektive nenaslibovali věci, které nebyli schopni splnit. Já už jsem když tak v té passage, jo, v tom... A můžeš mi dát port? Jo. Já jsem tady nahodím ještě. Žiješ? Jo. Jo, jsem tady v to předchodem, protože jsem našel... když jsem vylezl ven, tak na mě vyskočilo 30 těch a tam nejdu. Já jsem tyhle našel underground passage level 2, no. Tam bude asi jenom truhla teda tím pádem. Wow, tam se pořád jenom zpátky. Ty zabíj, ne, jsi barbar, vole. Tak já to zkusím, skvále. Má to dvě patra, já zkusím, jestli rychle najdu truhličku a pak za ním půjdu. Kus, tak mi dáš patal. Potřebuji něco jiného než ty blbý zuby, to střílení, to si myslím dá trefovat. Jo, našel jsem jí hned, ty bylo super. Nice. No, ani smrzně je to. Eagle Orb. Sorsku. Může mi padnout jednou za nekromanta, něco na nekromanta, prosím. Tak já projdu a hnedka udělám port, jo, abychom se když tak portli. Udělej ho tady. Zkus je odtáhnout. O, to taky jebe. Píči. Jo, dobrý, já si se beru mrtvolu. Já utíkám, dělej. Umíš skákat, udělej velký skok, hajzete. Ale já nemám velký skok, já ti vezmu goldy a běhám. Ne, ty hajzle! Ty jsi píča. A kde jsi, proč jsi nevotáh, kde seš? Takže jak to, že jsem, kolik jsi měl goldů? Já nevím, vole. 10 000, vole. Proč jsem na to kliknul a mám jenom 5? To jako zmizelo 5, nebo co?
Nechci to ani vědět. Aha, tady jsou ty čtyři ještě, tak počkej, ty se vedu později. Já už je mám. Můžu si sebrat svoji metvolu aspoň? Ne. Ty hajzel. Tak to je fakt vrchol, ty vole. Ne, ukajtujem postupně. No já tam pošlu golema a jedem, vole. Easy. Ta pravá Diablovy experience, přesně tak jsem jí zažil. Easy potom, co jsi šestkrát umřel, jasný. No ne, tak já jsem, protože já jsem je nemohl ze sebe dostat, že jo. Jsi mě je otáhl a pak si na mě všichni pustil. Tak úplný hajzl. Aha, paladin only, to je nemůžu. No, dobře ti tak, vole, zase jsme se. Zase jsi mě připravil o věneček, vole. Koukej mi hodit aspoň, vole, 5000 zpátky. Já tady šetřím. Jo, šetřím, vole, tady drobný. Já ti hodím normálně 7. No a ještě ty tři zpřed tím, vole. Ne, ty nemám, mě to nedalo. Nemám. A to jsem na začátku ztratil 3 letry. No já jsem na ně kliknul. Kliknul jsem na 5000 a dal mi to 2 a ten zbytek zmizel. Jako fakt přísám, mám u sebe 700 teďka. Jasně. Možná, že... A za co si dělal ten gamble, vole, mě zajímalo totiž. No předtím za ty, co jsem ti ukradl předtím, že jo? Vole, here we go. to já neužiju. Ale teďka jsi měl 10 a sebral jsem jenom 7 a víc nešlo. Tak vole. Ale tady potřebujeme waypoint a můžeme jít zpátky, ne? A tam jsou ta Stonehenge. Kurde, ten je zlatý. Pičo, au. Když budeš chtít, tak můžeme jít zpátky na Bowne Fields, nebo Stone Fields. Já koukám, co se tady dá ještě pokrás. Čím je kurva tenhle strom? Jo, proč je zobrazený na mapě? No, protože z toho vypadnul ten svitek, který musíme donést. Jo, takhle. Jo, jo. Tam je to pořadí, že jo, jaký máš mačka ty kamery. Jo, rozumím. A ty už mám teda. Já jsem právě Nekra nikdy nehrál, jsem nejvíc hrál za Assassinku, potom jsem hodně hrál Barbara a Sorcerku. Vždy. Dobrý times. 1, 2, 3, 4, 5. Jsi tady? Ať to nemačkám bez tebe. Nejsem, počkej. Ať vidíš krásnou animaci. To nefíl. Tohle to bylo hezký tenkrát ve starém Diablu. Můžeš. Můžu, jo. Tak počkej, první ten... Jedna... Takhle, okej. Okay. Let's go! Okay. Nádherný, ty. Nádherný. Ty jsi sportnul, jo? Ty vole, to je magor! All that's left of proud Tristram. Počkej, Tristram není v trojce. No v trojce taky ne. Bo tam je Old Tristram, ne? Jo, to je jiný město. Ale má to stejný název, no jaký. Okay. Ale tohle to je Tristram právě z Diabla jedničky. Jenom? Tam je myslím New Tristram a já sorry, už to nemám. Tohle je původní OG Tristram právě. Kde se odehrává Diablo 1. Tady ty postavy právě, tady ten Griswold, to je kovář z jedničky a tak dále. Já si myslím, že v trojce je Tristram, ale je to úplně jiný město, že? Jako se sice jmenuje stejně na počest toho prvního. Tristram a Tristram, jo? Ne, Tristram jsou obě, ne? Ale jedno je Old Tristram, to máš v trojce a tady to je ten původní. No, Deckard Cain, Trus. Chráněno. Not enough mana. Vole. Jo, ve třetím začínáš novém a zamířu do staré. No, jasný. Jo, takhle. No, tam je Griswold dole. Pan Kovár. Ne, já jsem to chtěl. Never mind. Dřív, když jsi nebyl u klece, jak jsi ti nesplnil quest. Aha. No já už tam mám, že mám vizitnout Growth Campu, takže... Já nepomíš s tím zlatým Griswoldem, vole. Sere na mě, dělej! No, jsem silný.
A, meč. Aha. Nebo celý ho mátil, přijde Heisen zase, dorazí ho. Joink, můj loot nyní. Tak, teďka musíš trošku carry, já nemám mana. Já mám tady věc. A ten co? Ty nevíš, čemu je to jeho noha? Ty jsi, hrál jsi to vůbec někdy? Hrál, ale tak ty vole, říkám, že jsem to pořádně hrál v roce 2010, to jasně nepamatuju. Virtuva noha je to důležitý předmět ke vstupu do tajného kravího levelu, to bych čekal, že budeš vědět teda. Jo, secret cow level, jasně. No. Jo, vím, já jsem to dělal ve trojice, ale ve dvojice si to nepamatuju už. Hele, jako takhle, je to pěkný. Určitě pokud si dlouho nehrál Diablo 2, tak ti to bavit bude zase, protože je to furt dobrý. Ale je to prostě starý Diablo, no, není to nic jako novýho, nebo něco, co by tě překvapilo, jenom je to prostě fakt hezký. Čum co mám? Počkej, kde seš? Já jsem si nikdy Diablo 2 totiž originálně nekoupil, takže tady to je... Zpětně dávám tomu Blizzardu prachy za to, že tenkrát dva, jsme si to všichni dva Crystal Swordy mám. Oh shit, jaká alfa. Pěkný, jo. A dobře. A teďka jdeme teda zpátky do města, nebo potřebuješ? Já myslím, že teď už máme všechno, že tady nic jiného není. Já tam mám ještě jeden quest. A to je Look for the Tower in the Black Marsh by the Dark Wood. Pojď už do města, ať už nám to identifikuje zadarma teď. Už nemusíme kupovat scroll jak blázně právě. A k identifikuji dětku. Tahle hra, tenhle remaster stojí teď 40 euro na Battle.netu. Podle mě je to oproti Warcraft 3 Reforged úplně nesrovnatelný, je to povedený. To, co v té hře slíbili, tak je zachovaný. To, co v té hře slíbili, že přidají, tak tam je přidaný. Ty vizuály vypadají výborně, ty efekty vypadají skvěle. Jsou tam úplně super remasterovaný ty cinematiky, které nejenom, že vypadají líp, prostě jsou doslova celý předělaný, ale jsou tam i další věci uvnitř těch scének, takže se dozvíte víc o tom příběhu, pokud ho třeba nemáte vloženě načtený z nějakých knížek a z Wikipedii a YouTube videí. Takže co se týče jako single playeru, tak to Diablo je rozhodně dobrý. Co se týče těch quality of life improvementů, je to úplně jasný, protože tam máte jednak tu sdílenou bednu, máte tam automatický sbírání zlata, samozřejmě protože to je prostě upscalovaný a je to ve 4Kčku, tak máte spoustu místa na obrazovce a máte tam tu mapu, všechno co tam vejde. Takže já si myslím, že každý, kdo má rád původní Diablo 2, tak tenhle remaster by si měl pořídit a on nic nebude ochuzený a není podle mě žádný důvod, proč by ho mělo něco štvát. Jsou tam nějaký drobný změny, co se týče prostě toho vizuálního feelu, který jsem jako já narážel, nejde jenom o to, že postavy mají menší výstřih, ale ta hra je celkově taková jako víc barevná, není to takový tmavý, temný. Je to prostě trošku jako takový pestřejší, ale to dává smysl, protože v té hře je prostě najednou mnohem víc detailů a kdyby všechno bylo takhle vykontrastovaný, tak z toho jako nic nemáte. Mně to víc vizuálně připomíná prostě ty nový Diabla, to Diablo 3, Diablo 4, jakože se to tomu trošku přibližuje. A to Diablo 2 bylo specifický tím, že bylo takový jako víc fakt jako tmavý, člověk toho i míň viděl a bylo to i daný tím, že ta kamera byla mnohem víc klaustrofobická, tolik se nám toho nevešla. Ale jakoby pro mě je tohle po Age of Empires 2 Definitive Edition asi další remaster, který mu prakticky nemám co vytknout. Já osobně bych rád v tom remasteru asi viděl nějaký určitý úpravy v té hře, které by té hře podle mě pomohly trošku víc zapůsobit i na mladší publikum, že jako nějaký moderní vychytávky by tam mohly být, ale chápu, proč je tam nedali, respektuju to, protože ta původní hra prostě je ikonická, legendární, prakticky dala vzniknout celému žánru, který doteď prostě hrajeme, že jo, Path of Exile a tak dále, tyhle ty hry furt frčej. A Diablo 2 bylo u zrodu a je to prostě živoucí legenda, která teď opět vypadá dobře a dá se příjemně hrát, aniž byste si u toho chtěli vypíchnout oči. Takže já to za 40 Eček určitě doporučuji.